Aktuálně první tým druholigové tabulky přivítal na svém stadionu poslední družstvo. VHK Robé Vsetín hostil v sobotu 26. listopadu Techniku Brno. Papírovým favoritem byli Valaši a ti svou roli plnili bezchybně. V 8. minutě naskočil z trestné lavice do hry Pokorný, který zmátl golmana hostí tak, že puk přihrál na hůl šilhavého, pro kterého nebyl problém dopravit kotouč do sítě. O 20 sekund později to byl právě Dominik Pokorný, kdo se nejlépe zorientoval ve zmatku před bránou hostů a na několikátý pokus se mu kotouč do brány podařilo dostat. Ve 13. minutě se domácí radovali po druhé. Tomáš Vávra dostal kotouč od Radima Kucharčíka, který mu nahrál do optimální pozice. S touto střelou si golman nedokázal poradit a ta mu proletěla mezi betony až do sítě. 4 minuty před koncem první části dal čtvrtou branku Finsterle, který z kruhu poslal kotouč do pravého rohu. Po první třetině byl stav 4-0. Další změnu skóre viděli diváci až v poslední třetině. Pokorný poslal přesnou přihrávku na Zubka a ten zajistil pátý gól Vsetína. 53 vteřin před koncem utkání navýšil vedení VHK Kolařík a určil tak konečný stav zápasu 6-0. VHK Robé Vsetín tak zaznamenal čtvrté domácí utkání bez inkasované branky a 16. vítězství v řadě.